Co bude potom? My inkontinentní se ani nevychčíme, vole, co? Inkontinentní, potom bude, vole, jenom tma a dusno, vole. Libore, takže poprvé v Javorníku pod sám. Počkej, vole. Udělám s tebou rozhovor. Já jsem dělal už jeden rozhovor na internetu, Andr. Poprvý Javorník, co na to říkáš? No, jak je vůbec? Ne, tak budeme prýlně dobré, protože jsem tady hrál na tomto hřišti 12 roků fotbal, takže Javorníčané mají, doufám, aspoň rádu. Rádi zdravím Javorníčanů. Nerad bych dostal počuní, až tady dojedu se, tak pojedu. Ale hrál jsem tady dlouho fotbal, takže Javorníčané mě mou rádi. Ovšem, tady moc Javorníčanů není v Hledišti, že? To jsou naši kamarádi, tak nás prýjali dobré, protože se známe. 8 roku se známe, nekdy má možná i 20. No tady já jsem si všiml, tady jsou lidé z celého Slovácka, z Podluží, z druhé strany, ze Zlínska tam vidím kamarádů, je to výborné. Máme tady spoustu kamarádů a jsme za to rádi a jsme rádi, že folklor dokáže spojit lidi a dobrých lidí, nikdo nikoho nesere a je to tak správné, Tondo, ne? Libore, a ještě jedna věc, ano. Jak pomáhá obec Javorní, to mě také strašně moc zajímá. Já musím říct, že obec Javorní nám pomohla v tomto případě hodně, vážně, myslím to vážně, protože všechno, co jsme řekli, že bychom chtěli, tak pro nás udělali a jsme vážně spokojeni. Takže za sebe říkám, nevím, kam ta otázka směřuje. No tak směřuje to samozřejmě. Nebo dobře, ale za nás, jako za tuto akci nám pomohli maximálně a sám starosta nám tady vozil lavky. Takže pozor. To se stává malo kdy, no. Aby starosta. Sakra, kdo to vůbec starosta? Teď jsi si kladu otázku. No on tady někde sedí, já ho najdu a potom. Potom myslím, najdu. Že Jura říkal Moravec, který je v zastupitelstvu, že mu pomůže starosta, tak já věřím Jurovi Moravcovi, že mu pomůže starosta. Tak jsem to chtěl povědět. Takže Libore, ty supíš krku, já vám preju všechno dobré, je poznat, že jste šikovní, já vám fandím a jsem to šel dneska za váma senka do Javorníka a dělám to tak s lásky, tak jak to děláte vy. Děkujeme vřele, Tondo, a ať se daří. Také, ahoj. Vítaj.